Co všechno v dnešním díle uvidíte? No však, ty vole, já jsem nenormální člověk, ty vole. Co? Si tady podkopu pod sebou bloky. Možný, nevím, co jsi mě podkopal já. Tak jo, to snad není možný. Já hovorím, že mi třeba pomoct. Čau, teď tady je Michal a Zekir. Čau, čau. A vítáme vás u... Jaký to má číslo? No. Tuším, že to je číslo 23 díla a co dnešní díl budeme dělat, tak Zekir? Tak prieskum. Jo, a co budeme hledat? Nevím. Jak nevím? Víš něco jiného? Nebo se odpovědět nevím. No, takže zkusíme najít džungly. Tak jo, či já si pouštím stopky, než to máme. Co dneska? Neděle, 8. ledna, teďka je 4:15 odpoledne a pro mě tohle je první video v roce 2017. Co ty taky, ty už jsi něco točil? No hej. Tak jo. Jak vidíte, že mám nový monitor. Dneska jsme ho tady instalovali dopoledne, taky že jsem posílal už fotku. Tak pojď. Fakt, jsem to neviděl. No, jsem ti ho posílal i chvilku předtím, než jsme začali. Aha, tak se potom pozrím. OK, tak. No, spát asi nemá cenu. No, tak mi vidět, jak jsou tak shady krvky. Co jsi to poslal? Shady mám zapnuté. Je tak. No. A počkej. Hrajeme na písmu, takže to je v pohodě, takže... Ach, já si myslím, že asi můžeme vyrazit. A já jsem se koukal na mapu a vy zhruba, kdy ta džungle je, tak pojď. Počkej, já si tam dám tam si... Čeká u portálu, jo? Tak. Veš? Počkej, no. Můžeš si to malinko zesvítit mikrofon? Počkej. Stačí na TeamSpeak, když si ho zesílíš. Hej, hej. Tak šlak učí. No a teraz? Dobré. Okej. Okay. Tak. Tak, jdeme dovnitř. Já teraz to je FPS do shaderami. Jo? A netočíš. To mě úplně mě nezažilo. Tak jo, a my musíme jít... Tuším, že to je tudy. Jo, k Megatize, tak pojď. 317 boku. Tady je ta cesta, nevím, jsi zkoukal? Už? Pevnosti? Mm-hmm. Koukal jsi? Ne. Tak se podívej. Může takhle být? No. Vše. Tohle to, co to je za to? Za biom, počkej. Jo, Mega Tiger ještě z toho bloku, tak běž. To je 14. a 12. To je zeky už ten rok starý. Tak víš, že už ten rok, co jsme to dělali? Ty jo. Hele, tam je spawner. Tam je spawner. Vidíš ho? No. Takže máme blaze farmu. No. Takže máme blaze farmu. Tak běž, já už vidím portál. No já. Ale teda ta shadery v tom peku jsou trošku také. Také. Co to znamená, to dobře dělá, ok. Jo. Pokud to bude sačanko, tak to také jedí. Ale tam je další pevnost. Tam, dole. Vidíš ji? Mhm. Hej. A tady, co je tady? Ghoststone, no, pěkný to tady je. Počkej, si dám ty Seus 11. Okej.
Ty netočíš, takže to je na prd. Kam tak do portálu už? No tak v pekelom 80, ale v normálním světě mám asi tak 40-30. No už mám 50. A teraz to jsem zvědavý. Tak počkat. No, a tu, o, tu mám 27, 26. FPS? No. Už tak málo? No, lebo se v 11. A to voda... Tak jo, počkej, já se ještě na něco podívám v rychlosti. A ty mráky, hej, když zapoznám to nebo mám 18. Jo? Ne. Ty krása, proč se ti to aklaguje? No, prostě... Ty oblaky zhrají jak v reále. Tak počkej... Jaký jde? Se poznám do zemi, mám 40. Jaký jde? No. Připrav si chat, já ti jak diktuju souřadnice, který si napíšeš, jo? No. Ty džungle. Počkej, jaký mám teďka, abych se podíval. 1040... Jasně, jsi někde tady. OK. Vypni si, co chceš. Jasně, jsme tady. Vyslal bych si malinko tu hudbu. Čve. Ta kapela už se na to, takže... Taky můžeš psát? No. Takže píš si. X 1896. No. A Z 1456. Až tak to dají já jako enter, jo? Dobré, díky. Takže já si zavřu mapu. Tak se vypni. Nebo, jak si to... Počkej, takže tudy. 1400, počkej. Tudy to je. Tudy. S tím ještě drama, to vyzerá dost dobře. Jo? Oh, díra. Jdeš? Já jdeš. Já to ještě mám jako stavím, počkej. Dobré, můžeme jít. Kolik, takže 1800 a 1400. No. To zetko za chvilku budeme mít. Tak. Tu je zetko, počkej. A x-ko... Dobrý, tudy. Tudy a teďka je jenom rovně. A co bych tam potom zase udělal cestu přes nedr, ne? No. Oh. Fuck. Už mám po 60 FPS, ale... 55. Hej, ale teď to za to je pěkná. Teď to je hodně pěkný. S tými šedrami, to si odplatím. Škoda, že netočíš. No. Počkej tam, tak. Tak, mám to. Ti to potom pošlo, máš to náhle. Jo? Když chceš. Jo, určitě, já tam do videa to prohnu. No, alebo. To třeba pošleš a dotočíme. To máš 48 minut v té vodě. Tak no, na to, že nemám to čtyři, dá se to připravovat nějak rychle. No, co jsi chtěl říct, jsem ti skočil řeči, pane. Oh. Že na to, že ty je to ovce, co se těž stream. Jo, hej, tam je ta jeskyně. V tom kopci vidíš jí? No. Pěkná, ne? Mhm. A co je tady to? Ještě urobím jeden s jinými. Nechám si ty je to. Jo? Tak. A co potkáš, tak zase zabije, jo? Ať máme jídlo. Okej. Okay. Máš ohnivej, ne? Meč. Ne. Ne? No a to máš do výpalovny. Tam... Knockback a Banner drop od 4. Jo. No a to ještě tak dáš do výpalovny. Tak kde jsi? Za tebou, nahoře. Aha. Tam ještě bylo prase, tak jsem ho šel zabít. A s těmi to už mám 80 FPS, s těmi, jo? Ty to si nechám. OK. Ty to zrovna ještě krejší.
No. Ale psíci, tak ty nech. A to dopadne jako poslední na Large Biomes, jo? Mhm. A, tak koukám, že ta Megatiga je pěkně velká. Jakože to je? Aha, tak ještě 300 bloků. Ale furt hodně. Já jsem to dneska už já dokončil, že natěžíme a potom by jsem to udělal tak, že jsme se ještě portli domů, co ty na to a dodělali to tam. V tom vstupu. Nežíš to, že bychom to dneska už ukončili přes právě. Jak co víkend, co jsi dělal? To nic také. No. Dneska? Dneska, nebo jsem pozoroval videa. Jo, a co třeba kouká? Tak vodko. Jo? Od World of Cooperation, možná něco. A jo, taky o. Máme. Co pak? Tak to, co tu ti skrýním, to to máš zjít na náhled, že žungle. Dobře. Čekaj, aby jsi pozoroval to se úzké. Jak to vyzerá? Tak. Díkem to načítáš. Máš to? Počkej, už mi to načítalo. Mám. Jo? Tak je to, že potom pošleš. Okej. Okay. 21 FPS. Přemýšlím. Jak se dostat nahoru, abych chtěl skáčet tady ten menší strom. A to asi nepůjde se dostat nahoru. Vidíš mě? Ne. Tady jsem. Tu? Tak. Sapling. Co pak? Mám sapling. Jo, tak ber. Hej, pretty džungli. Jsem tady je celkom také. No. Aha. Počkej. Tak. A tak, ať tady nic nezůstane. Ovocný už to je fakt. Jo. A je not secure. No to si, to si už vypnul úplně. Nebo to bych nic neviděl. No. Ne, že se snímá. Tak to se nechceš vyskrýnovat? Mega Tiger se západne slunce? Počkej, já chci, to bude pěkně západ slunka. Máš ho? Tak, ale kokobí neberu. Ne. Co pak? Ničo, já nech. Tak. No, co pak? Ne, on tak bukuje za ty lian. Fuck. Ty jsi tady to příšerný, jo, ty liány. Chceš se pomoct skácet? Já už, ale... A kde jsem dělat? Aha, to je. Co? Já se pustím do tohto. Chceš to skácet celý? No. Tak já ti půjdu nahoru pomoct. Já už, no to je easy, jestli to rozchodí, potom shodali po jednom bloku, to budeš. No. Tak. No však, ty vole, já jsem nenormální člověk, ty vole. Co? Si tady podkopu pod sebou bloky. Možný, nevím, co si je podkopal já. Tak jo, to snad není možný. Já hovorím, že mi třeba pomoct. Pum?
A jak mám ten Fateful, tak jsem to měl krásně spojený, ty kmeny. To jako vytvořil jeden velký. Tyhle to kruhy. Všechno? Ale sapling. Už se pár ještě po saplingách. Já nevím, kolik jich máš. Já mám jeden. No, dvě. Tak ještě jeden, aby jsme měli na velký strom. Není tam nějaký vzadu. Jo, tady jsou. Tak mám tři. Nějaká jeskyně, která tu končí. Měl jsem tam jeskyně? Kde, počkej, já se chci podívat. No to je taková malá týč. Aha, no jinak se na to jdu podívat. Ale, efekty. Jej, co to bylo? Aha. Já jsem si říkal, že tady někde skeleton, jsem si říkal, co tady dělá skeleton. Když je peaceful. A on za kej střílí. Klasika. No. Pak, kolik máš saplinku? Padl ti ještě nějaký? Dve. Já mám tři, to je pět. Ale tam je šestý, ne, to je klasický, to má, to nechci. Tak. Chceš tady ještě chvilku být, nebo už půjdeme? Tak můžeme ještě pozřít, nebo je náhodou někdy tu chrám. Tak jo, tak jdeme ještě na chvilku do džungle prozkoumat. Co to tu je? Tak hlace od... Kde? A jo? Fuck. Wow. Pojď sem. Zabíjíš? Proč? Proč ho zabíjíš? Hele, jak to tady skočilo, to je dobrý. To je pěkný. Ale počkej, co to je? Aha, nic, já myslím, že tam je skyně. Já jsem myslel, že z něho odpadní kořička. Co, co to? Bacha, zeky na lávu. Hej, hej. Tak. Ježiš, lava. Já ti to říkám. Já jsem tady skočil na sklo. Proč? On tak, furfán. Jen tak, on se jen tak furfán skáče do lávy. No. Nic. Aha, tam si. Kam jdeš? Taky tam to není, ale tam to končí už. Ale jsi tu kraví. No tak ty zabij. Já tady však jdu podél ty vody, jo? Já nevím, kolik tam máš dřeva, já mám staka 17. Stak 28. Pěkně, to by mělo stačit. Příště se zase uděláme portál. To je pes, to nič. A ty jaká jeskyně? Máš jeskyni? Je velká? No, celkom hej. Jo. To je láva. To je železo, to zabere. Jo, to ber. Ale mám tady další kočku. No. Fakt, tam vyskočil. Kašlo to. Jú, tady je zvířat. Pět zvířat. No, taky mám jeskyni. Ale nemám torče. Je tu to spawner. Na co? Skeletonou. Skrýnu jsou řadnice. Máš? Počkej, vyberám čestu. Co v ní je? Rozbijem celé. 7 metrů, redstone, sedmo, dvě. Jo. Vedra, kost, gunpowder, gold, armor, na koně a matruchu. OK. Tak mám tak. Řadnice. Dobré. Tak. Tak jestli chceš jak se portit, tady bys teďka mohl mít pěkný výhled. Se shaderama. A pojď tam, a ti bude vycházet za chvilku slunce. Okej. Okay. Nebo jestli si chceš... Torčka v ruce světí. Jo. Jo, to se vlastně dá. Dynamic lights.
No, a ty Shadow to Petr Žiary ještě. A ver ne? Kde to bylo? Quality? Je tady. Hey. Fancy. Díky, svítíš mě. Pozri, pozri. Já to vidím. Svítíš mě. Krompač světí na zeleno, ty Shadow nevadí. Jo, a mám díky tomu 17 FPSek. Vypnu. A mám stále 17 FPSek. Ne. Máš shadery připravený? No. Chrám, chrám. Co s tím? Já nevím, si nechaj. Spadlo dolů. Nepotřebuji. Není potřeba, sedlo si klidně nechám. Tak, Zekir, už to začíná. Jak to vypadá? Celkově dobré. To ještě tak screenuji, pak je to pošleš, jo? Já tady jdu pro ty melouny. Tak. Tak, my se ti povím. No. Ten Full HD monitor je na tom fakt znát. Je to takový ostřejší všechno, mně přijde. Screenuješ? No. Ještě ty oči, jak jsou se z té stromy vidím. Jo? Jo. To musí být pěkný. OK. Takže potom, až budeš spokojený se screenami, tak se ho můžeš podnout, jo? Mm-hmm. Já jsem šel někam dopředu. Já už jdu. Mám tu prasata. Portuješ? Já tě najdem. Myslíš? Mhm. Ty mě vidíš? No už ne. Aha, tamhle jsi. Já zakyn mám buté, klasika. Proč máš mute? Tak. Tak, takže co tu máme dál? Pořád to džungli. To džungle taky je celkem velká. Ale, co to tu je? Když uvidíš takový ty svícící potvory, oranžový, tak je bear, jo? Ty na těch stromech Erkan, jak se to jmenuje. Kokobin. Jo. Přesně ty. To je prostě rozdíl, úplně ve šedlu do šedra. Jo. To voda, hlavně. A jaký teďka vidím tak... 400 FPS. Erika, jaký úplně mám úplně rozdíl. Co je tam, jo? Tam ještě furt pokračuje džungle. No a tak, našli jsme další pěknou zátočinu, Zekre. No už mám fotku. A jo? Pak je to všechno pošleš. Mám už jeden, dva, ještě. No asi tak 12. To nevadí. No pojď, pojď. Ještě tady to nechávám všetko. Víš, kam mě to máš potom poslat. Tak já nevím, jestli tady bude někde chrám. Ty mohl by. Mohl, ale... Jak to vypadá, jak je tady... Pervo, tak se portím chrám. Je tam, ale tam. To nějak má ostrovo, prostě tam. Já ti rozumím, kam myslíš. Ale to jsi dokonce já ten strom trefil. To je šíp. To je taky šíp. No veď. A tam taky nahoře. A fakt jako fakt ti povím, že to je fakt rozdíl. To Full HD. No. Ale uhlí to beru. Aha, to jsou ty tě. Jaký je? Věnka. No. Musím se ptát? No. Vzpomínáš občas takhle na naše starý videa? Že si třeba pustíš? No někdy, hej. A jo? A to si třeba takhle pouštíš jakou sérii? Tak...
hořičáčá chuť. Co? Na to, to na čá chuť. Jo. Let's build up také. Jasně. Survival. Tenhle? Jo, tu první sérii. Ale krávy. To druhou. Takže tuhle. No, ale tu prvou jsem si rozpozeral. Jo? A co to říkáš? No comment. Ale, takže džungle končí. Tady džungle taky končí už. Tady jsou hory a les. Tak, chceš pokračovat v průzkumu, nebo ti máš říct souřadnice domů? Počkej. Na co? Zekir? No tak můžeš. Počkej. Tam je totiž hodně epická hora, já se chci jít podívat. Jdeš taky? Máme ve předu jsou epické hory, já se chci jít podívat. Škoda to nefunguje takhle se portnout. Boost. Co já dělám boost? Tě taky mám boost. Jo? Hehehe, pepečko. Dík za šip. Jo. Když ti můžu nastřílet tak, protože mám... Ty já nemám infinity. To se ještě musím přidat. Už mi jde. Nemám nic tak a... Oh. What the fuck? Co to je? Strom. To jo, ale takhle divnej. No. Já už chci pát nahoru na ty kopce ještě, pak když tak řeknu ty souřadice, OK? Mhm. Jdeš taky se podívat? No. Musíš furt střílet? Mhm. Proč? Abo si můžem dovolit. Já počkej, dobře, že tam mám taky infinity. Až na... PVPčko. Co? No, a co je to máš infinity? Je to PVPčko. No a co, ale potom na tak a sebe hodit infinity. No. Chci tě ještě prát tady za to a pak ti řeknu ty souřadice. Tak, no. A zjistil jsem, že tu nic není. Ne. Ale láva. Drsná láva. Tak je to spálila. No jak to ještě tam hoří v tom. Počkej. Jak to jistím se zvalo, to by mohlo začít hořit. Tak tam hoří. Ne, nehoří. Nebo hoří? Je tam je láva. Vidíš tam vzadu. Kde? Tam. Tam nevidím. Nevidíš? Ne, a můžu vám klidně podívat. Kolik máš čanku? 10. Mám 16, ale tak je tak to je nastavený, kde se bývá. A já mám pocit, že to zase taková pravda není. A já už ji vidím tu lávu. Myslím, myslíš tu, jak tam teče do moře. No. Hej, a tamhle ten převis je hodně dobrý. Jste jde poblíž asi? Tamhle, ty převisy tady jsou hodně dobrý. Letí a vedle. Tak. Já ti řeknu souřadnice, tak čekej. Tak. Jdu zatím zabíjat ovce. OK. Čili Zaky zatím zabíjí. World. Takže. Ještě je tu jsou. Čuji krásu, to bude sranda. No proč jste tě trefit do toho Z-ka? No to je Z-ka 2Y. No tak taky já se připrav, můžu? Počkej. Pamatuješ ještě ten příkaz, jaké? Cože? Pamatuješ ještě ten příkaz? Super. Můžu říct? No. X je 249. No.
Y nejen kolik stojí, tady si třeba 70. No, to mám. A Z minus 247. Dobře, jsem tu. Chceš tam? No. Tak počkej, já se hnedka portnu k tobě, jo? Bum. Jo, jak jsme se to portli. A spadnul si nějak, nebo? Já jsem byl v tom stromě. Dobře jsem to trip. A to jsem to jenom tipnul, ty souřadnice. Musíš tam ať. Alebo. A kašlat, tak, tak to udělat ještě? No. Tak já se jenom vytřídit věci. Tak počkej, tak já ti já... Ty mě dej ty své věci, co chceš hodit dál do skladu, já ti dám to dřevo a můžeš začít dělat, OK? No počkej, to dřevo si nech, ale. No tak mám, z toho koukám, ne... No a ty šípy si taky můžeš nechat. No tak já mám Infinity. A máš jeden šíp jsi... aspoň? No. Jak myslíš, tak já to jdu uklidit. Takže co tu máme? Do výpalovny nejdřív, takže hop, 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 hop. Takže tohle má to potom. Tohle opracuju, tak. Bum. Uhlí. Redstone tady. A dáš si stone bricky nějaké. Stone bricky chceš? Na co? No, bo to bude třeba ještě jeden tak urobit, nebo tam se si to bude pečněvat trošku. OK, já ti je tam přinesu. Tady přírodniny, takže jsem dám supplik. Abo já to urobím slep, já budeme to pokladat na spodnou část bloku, aby jsme ušetřili. No, taky možnost. No, počkej. Musím brát dva kyblíky. To jsme se tam, tam. Tak. To si nechám. Tohle je jídlo. Kde je jídlo? Tady. Tak. A můžu se okam do sídla zase. A co ještě kůže a brnění. Brnění a kůže, kam patří kůže? Užitečné? Ne. Přines také... radši dvě stáky s tom díkou. OK. Já ještě tři dny, tak čekej. Jdu. Kůži, kůži, kam dát kůži? A to ti dám sem. Hop. Takže si říká dva stáky, jo? No, radši. A jo, jedna, dva. No počká, to udělám takhle, hop. Bum. Tak. Tak, už jdu. Okay. Bude zase noc, ale to nevadí. Stejně budeme v podzemí. Tak jo. Jsi tam dal krafťák, nebo to už to byl? To jsem ti dal. Aha. Tak kde jsi, abych ti mohl dát ty stombriky. Nebo co vás chtěl dělat? Tak pokladej tu za ty schody. Jo, já už to vidím, tak já jdu od zhora. Tyjo, tak je to ale pěkný, tady to vlastně pěkný nápad. Já jsem možná nejdřív před kopu, počkej. Už to je až dolů? Kraftím, si zaberu jen. Potřebujem kraftit. Jo, ty jdeš o dřevo, ne? No, do schody. Jo. Takže to mohlo by kraftit, když byl nahoře, ne? Tam jsem měl těžké kopat. Tak jsem nechce vedle toho robit zbytočně. Jo, to je díra. Jo, víš, co mě teďka hraje? Nostalgická hudba.
No co, zapomněj, to byla tady ta série, kde jsem na to přišel. Tak. Ti došlo? Slabý. Jo. Jo, počkej, já to obnovím, jo? Renew. Vydrž. Hotovo. Vlastně máme hodinu, Zekir. Jo. Dobré, tady to dodělám. A co zítra, těšíš se do školy? Ne. Já nevím, byl jsi už minulý týden, nebo jste ještě měli prázdniny vánoční? My jsme ještě mali. Když vyjde. Já už musel v úterý. No co, okolo, já to mám v pohodě. Je, mám dvořit věci. Jo? OK. Já tady teďka budu brzo mít. Chceš mě to předkopat? Tak to je ještě hluboko, dobrý, už jsem dole. Že taky měl ještě prázdniny, no? Tak jo, vždy nás pojď. Kam? Tu. Hop, hop. No, ty ale... Jako musím říct, že jsi mi myslel to pěkně, to jsi říct, že byl pěkný nápad. To jak tě napadlo? A jeden z tak mě došel, tak bereme ten druhý. Tak. Jo, díky. Jo, že už to je? Jo, tak už to je. Tak já udělám tady to. Nahoře už to všude je, ne? Asi, hej. Asi? Tady byla tma, už není. Něco jsem ještě já odkopal, myslím ti řekl, ale ne všechno.
Mě zajímá, kam ty temy jdou vždycky, když jsem takhle položil blok, tak vždycky přece na tebe vypadly. Víš co myslím, ne? Vykopáme až dole. OK. No, Ajka. No, počkej, ještě jsem. Uf. Fuck. Tak, tak, a poslední. Tuf, je to. No, taky je pěkný. Já si myslím, že se nám to povedlo, co myslíš? No. Rozhodně to je lepší než ten hnusný žebřík. No. Tak, a máme natočeno 40 minut, tak chceš ještě něco dělat, nebo? To ukončíme. Tak chceš ukončit? No. A co bys chtěl dělat v příštím díle? Nevím. A já vlastně vím. Mohli bychom... No čo? Ne, nejdřív řekni ty. Tak mohli bychom si neexpít, alebo ani endermenou. Tak už zase, expít? Si nepamatuješ, jak to dopadlo posledně? Tak už mám trošku lepší věci. Já si vzpomínám, jak to dopadlo posledně. Ty dva díly. No to je jedno. Ne, ale já jsem myslel, že už to bylo v únoru. Mě jeden člověk poslal prý souřadnice, na který bychom se měli podívat v Bridgemainu, tak kdybychom zašli tam, co ty na to. A pak se můžeme ve zbytku dílu nadspit. Co ty na to? Tak, asi máme program na příští, tak kde to chceš ukončit? No, tak můžeme při tom tom... Při portálu? V Bridgemainu. Ve Bridgemainu. Že tady musím udělat chodníky, tady ty díry zaházet nechutný. No, však jsem dělal to video, co jsem ti posílal. O prázdninách. No, ukládá tě to hezky vidět. Kůža? No. Kdo vidí, jak mi to tam pro dnešek ukončíme, děkuji vám za skvělnutí, ufám, že se vám video líbilo, pokud vám zapojíte o hodnotit, rádi se vaši obecní přečte, dneska jsme to udělali celkem dost, co jsme vlastně všechno stihli. Našli jsme si džungli, no, dodělali jsme teda ten Bridgemine, čili to můžeme prohlásit za hotový, co Zakir? No, ještě vykopa děry a diamanty. Tak jo, a zase někdy u dalšího dílu, kde si právě slyšeli plán, co budeme dělat. Ahoj. Tschüss.